Na podzim roku 2003 se Mark Zuckerberg a Erika Albrightová baví v hospodě. Probírají exkluzivitu posledních klubů na Harvardově univerzitě a Markovu posedlost jimi. Mark se na Eriku dívá svrchu a říká, že pokud se dostane do jednoho z těchto závěrečných klubů, bude se moci setkávat s lidmi, které by jinak neměla možnost poznat, protože chodí na méně prestižní školu, Bostonskou univerzitu. Erika se cítí uražená, pohádají se spolu, než se s ním nakonec rozejde. Mark jde domů a v opilosti píše o Erice ponižující příspěvek na svém blogu. Nabourá se do 7 internetových stránek různých domů na Harvardu, kde jsou obrázky a podrobnosti o studentech. Stáhne si jejich fotky a v tu chvíli dorazí Eduardo Saverin, Markův kamarád, který se ho ptá, jestli je v pořádku, protože si na jeho blogu přečetl o jeho rozchodu. Mark to nějak neřeší a požádá Eduarda, aby pro něj napsal algoritmus pro jeho webovou stránku. Eduardo se o algoritmus podělí a Mark vytvoří webovou stránku s názvem FaceMash, kde lidé mohou hlasovat mezi dvěma dívkami na základě jejich atraktivity. Mark to pošle prvním lidem, kteří to pošlou ostatním a studenti po celém kampusu začnou FaceMash používat. Eričina spolubydlící jí řekne, že Mark o ní psal na blogu, což ji zdrcuje a uráží. Studentky jsou hluboce poníženy tím, že je webová stránka srovnává. Eduardo navrhne, aby stránku vypnuli, protože generuje příliš velký provoz, který by je mohl dostat do problémů. Harvardské úřady nakonec zachytí obří provoz a síť okamžitě vypnou. V současné době, v roce 2009, se Eduardo a Mark soudí. Eričino svědectví je použito proti Markovi, což ho nesmírně frustruje. Vyjde najevo, že FaceMash měl ten večer za 2 hodiny 22 tisíc návštěv. V roce 2003 se koná slyšení správní rady, kde je Mark obviněn z několika přestupků, jako je úmyslné narušení bezpečnosti, porušení autorských práv a narušení soukromí jednotlivců vytvořením FaceMash, kvůli čemu Mark dostane 6měsíční akademickou podmínku. Na chodbě si Marka odchytnou dvojčata Winklevossovi, kteří ho berou do svého klubu. Mark se setkává s Diviem Narendrem, blízkým přítelem dvojčat Winklevossových, a probírají s Markem své nápady na vytvoření webové stránky s názvem Harvard Connection, která bude určena výhradně pro studenty Harvardu. Pro její vytvoření potřebují dobrého programátora a chtějí, aby s nimi Mark spolupracoval, s čímž on souhlasí. Během soudního jednání Mark říká, že si nepamatuje, co jim řekl, když ho požádali o spolupráci s dvojčaty Winklevossovými a Diviem. Ptají se ho, kdy se Eduardovi svěřil s nápadem na Facebook, na což odpovídá, že mu to řekl na večírku. Na večírku Eduardo Markovi řekne, že ho oslovil Phoenixový klub, kam se Mark chtěl dostat. Mark se s ním podělí o nápad vytvořit sociální stránku, která přenese zážitky z vysoké školy na internet. Potřebuje finanční podporu a požádá Eduarda, aby investoval $1000. Zisk se rozdělí, Mark dostane 70% a Eduardo 30% a jmenuje ho finančním ředitelem. Eduardo je během soudního procesu dotázán, zda věděl o Markově dohodě s dvojčaty Winklevossovými a Diviem. Věděl, že Marka požádali o spolupráci, ale on to vzdal, protože mu to nestálo za to. Mark dvojčata Winklevossovi oklamal a neustále se na schůzky vykašlával a vymlouval se. Namluvil jim, že pracuje na vytvoření Harvard Connection, zatímco ve skutečnosti pracoval na vytvoření Facebooku, ale nikdy nepoužil jejich kód. V roce 2004 je Mark ve třídě a Dustin Moskovic ho žádá o radu ohledně dívky, o kterou má zájem. Mark běží do svého bytu, aby na Facebook přidal funkci statusu vztahu. Říká, že tak se lidé spojí a najdou osobu, která je zajímá. V tuto chvíli vypustí Facebook do světa a Mark přemluví Eduarda, aby mu dal e-mailový seznam členů klubu Phoenix. Divya je se svou přítelkyní, když se dozví o Markově webové stránce de Facebook. Informuje o tom dvojčata Winklevossovi, kteří okamžitě zavolají svým právníkům a cítí se nesmírně frustrovaní z toho, že jim Mark ukradl jejich nápad. Na semináři pořádaném Billem Gatesem se Eduardo setkává s Christy a Alicí. Později večer Mark a Eduardo diskutují o zpeněžení. Mark zatím nechce stránky zpeněžit, protože by to mohlo poškodit jejich vzhled. Během rozhovoru Eduardo najde dopis o zastavení činnosti od dvojčat Winklevossových adresovaný Markovi kvůli krádeži duševního vlastnictví. Během jednání o žalobě vyjde najevo, že Mark vedl dvojčata Winklevossovi a Diviu 6 týdnů za nos, což Mark nepřiznává. Mark a Eduardo jdou do klubu a společně si užívají s Christy a Alicí. Po nějaké době Mark zahlédne Eriku a snaží se s ní promluvit. Jejich diskuze se vyostří, když mu Erika připomene, že ji zostudil na internetu. Později se Mark rozhodne expandovat na další univerzity, jako jsou Yale, Columbia a Stanford.
Divya se dozví o expanzi Facebooku a diskutuje s dvojčaty o tom, že Mark tím poruší federální zákon, pokud rozšíří síť do dalších států. Uvědomí si, že tím poruší i harvardské předpisy, protože v harvardské příručce pro studenty se píše, že student nesmí okrást jiného studenta. Dvojčata se proto plánují setkat s rektorem univerzity. Seznamujeme se s kalifornským podnikatelem Seanem Parkerem, který je spoluzakladatelem Napstru, platformy umožňující zdarma stahovat hudbu. Když je zrovna u jedné dívky, zkontroluje její počítač, aby se podíval na svůj e-mail, ale uvidí, že má otevřený Facebook, který ho okamžitě zaujme. Dvojčata Winklevossovi se mezitím setkávají s prezidentem Harvardu, který jejich problém s krádeží duševního vlastnictví nebere vážně a navrhuje jim, aby si našli nový projekt, jelikož jejich společenské postavení jim nezajistí zvláštní zacházení. Eduardo a Mark odjíždějí na obchodní jednání, kde Eduardo bere jednání vážně, zatímco Mark projevuje neserióznost a je nadšený pouze z poslední schůzky, která je se Seanem. Eduardo je ze schůzky nervózní a nechce se Seanem spolupracovat, protože není dostatečně důvěryhodný a jeho pověst je pošramocená. Sean přichází pozdě a během schůzky vypráví o svých minulých podnicích, včetně Napstru, který zkrachoval, a Rolodexu, ze kterého ho vyhodili. Podpoří Marka v nespeněžování de Facebook, čímž Eduarda očividně ještě více znechutí. Sean tvrdí, že jejich společnost má potenciál vydělat miliardu dolarů a chce, aby Mark přijel do Kalifornie. Před odchodem jim doporučí, aby de Facebook přejmenovali čistě na Facebook. Na soudním jednání se hovoří o tom, že v roce 2004 vlastnil Mark 65% akcií, Eduardo 30% a Dustin 5%. Eduarda se ptají, zda někdy udělal něco, co by ohrozilo společnost. Rozčílí se a cítí se trapně, když si vzpomene, že po něm Phoenixův klub chtěl, aby neustále nosil kuře, což nakonec vedlo k obvinění z týrání zvířat v harvardských novinách, přičemž Mark se bojí, aby tento incident negativně neovlivnil podnikání. Mark potřebuje více peněz na najmutí nových stážistů a pronájem domu v Kalifornii. Eduardo nesouhlasí, ale Mark je pevně rozhodnutý strávit léto v Kalifornii. Dustin mezitím načítá stránku, dokud konečně nepřesáhnou 150 000 uživatelů. Mark po nějaké době zorganizuje akci, kde se stážisté snaží prolomit do systému pomocí hackingu. Eduardo informuje Marka, že si otevřel bankovní účet s 18 000 dolary, které mu dá. Dva hackři skončí a Mark je přivítá do Facebooku. Eduardo říká, že peníze vložil, aby byl týmovým hráčem, a plán byl takový, že on bude získávat inzerenty, zatímco Mark, Dustin a stážisté budou v Kalifornii pracovat na Facebooku. Ve skutečnosti Mark a zbytek skupiny paří v Kalifornii. Omylem rozbíjí komín a hned na tomu někdo zazvoní na dveře. Když Mark dojde otevřít, zjistí, že Sean pomáhal dívce naproti přes ulici a rychle přišel zkontrolovat, co se stalo. Sean je nadšený, že Mark přijel do Kalifornie a zjistí, že Eduardo s ním nepřijel. V klubu Sean s Markem probírají obchodní záležitosti a Sean říká, že dá Facebook na dva kontinenty. Poté mu Mark nabídne, aby bydlel s ním a zbytkem skupiny. Dvojčata Winklevossovi se účastní královské regaty v Henley, ale nakonec prohrají a jsou nesmírně naštvaní. Ke svým starostem ještě zjistí, že Facebook je přístupný v Cambridge a Oxfordu. Když jsou sami, dvojčata a Divya se dohodnou, že Marka zažalují u federálního soudu. V Kalifornii Sean telefonuje, když se Eduardo objeví promočený deštěm, jelikož ho Mark měl před hodinou vyzvednout na letišti, ale nepřijel, protože po několika hodinách kódování usnul. Eduardo zjistí, že Sean si domlouvá schůzky, což ho naštve. S Markem si o samotě promluví a vyjde najevo, že Eduardo hned první den odešel z letní stáže a že Christy mu dává zabrat. Mark mu navrhne, aby se k ním přestěhoval, jinak by mohl zůstat mimo. Eduardo ze vzteku zmrazí bankovní účet, který si založil pro Facebook. Mezitím jde Sean s Markem na schůzku s Peterem Thielem, která je úspěšná, protože získají pro Facebook investici $500 000. V noci je Eduardo sám ve svém bytě, když se objeví Christy a pohádá se s ním. Mark zavolá Eduardovi a konfrontuje ho kvůli zmrazení bankovního účtu a ohrožení Facebooku, připomene mu, že Facebook nemůže skolabovat, protože není jako ostatní webové stránky. Eduardo mu říká, že účet zmrazil, aby upoutal jeho pozornost. Christy mezitím založí v bytě požár, který Eduardo rychle uhasí. Mark mu řekne o úspěšné investici Petra Thiela a požádá ho, aby co nejdříve přijel do San Francisca. Eduardo se setkává s právníky společnosti, kteří mu říkají, že jeho akcie vzrostly na 34,4% a proto papíry podepisuje. Během soudního jednání vyjde najevo, že si Eduardo neuvědomil, že podepisuje svůj ortel.
říká, že se Mark zmínil, že odejde na půl roku a že se vrátí na konci roku na večírek, který bude pořádat Peter Thiel, až dosáhnou milionu členů. Koncem listopadu dostal Eduardo od Marka e-mail o večírku s milionem členů a o tom, že potřebují uspořádat obchodní schůzku, protože Mark a Sean přiměli novou společnost, aby jim učinila investiční nabídku, která se těžko odmítá. Eduardo navštíví nové kanceláře Facebooku v Kalifornii. Zůstane naprosto šokovaný a naštvaný, když zjistí, že jeho akcie byly zředěny na 0,3%. Konfrontuje Marka kvůli této záležitosti a v soudním řízení dodá, že jeho akcie byly sníženy, zatímco všech ostatních zůstaly. Po Eduardově odchodu Sean a Mark oslavují, protože dosáhli milionu členů. Večer se Sean baví s několika stážisty a bez ustání s nimi mluví o Facebooku, zatímco se objeví policie a prohledává byt. Když se dostanou k Seanovi, uvidí na jeho ruce bílý prášek a zjistí, že jedna z dívek je nezletilá. Sean Markovi volá z policejní stanice ohledně incidentu a Mark si uvědomí, že Sean není důvěryhodný a bojí se, že se to dostane do zpráv. V přítomnosti nejmladší právnička obhajoby si s Markem začne povídat. Řekne mu, že nakonec dojde k dohodě o vyrovnání a on bude muset zaplatit víc, protože porota ho nepodpoří s ohledem na hořkost minulých událostí a jeho postoj obecně. Odchází a Mark zůstává sám, zatímco pošle Erice žádost o přátelství na Facebooku a neustále obnovuje stránku. Vyjde najevo, že dvojčata Winklevossovi obdrželi částku ve výši 65 milionů dolarů a podepsali dohodu o mlčenlivosti. Eduardo obdržel neznámou částku a jeho jméno musí být uváděno jako spoluzakladatel Facebooku. Facebook v té době měl 500 milionů uživatelů a Mark se stal nejmladším miliardářem na světě. A to je konec filmu Sociální síť z roku 2010. Děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího videa.